Kolik budeš mi do toho kecat, jak poslouchám? Ještě se tlémí, ne, debil? Jste kokotík. To je prostě... To je prostě krásná písnička, úplně nejvíc, hej. A na co je ještě, ty si tě můžu zeptat, ty jsi hrál na jaký hudební nástroj? Hej, to je ten. Co? Čimbal? Xylofon. To je Xylo X? Nebudu rozebírat. Je, hej, jak budeme hrát ten basketbal? Hej, posloucháš? Nebe ej? Hej. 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 Je. Posloucháš někdy Vangelis? Vangelis už neposlouchám 14 dní, ale teď poslouchám Nanga Parbat. Tak ticho. Kapelu. A furt mi do toho budeš kecat? Drž hubu už, ale. Debile, vole. A ticho! Hej. Dělej, co umím, já umím jak ten černok, jak ten cigán, co dělal ty smeče. Hej, můžu něco říct? Úplně nevíc, úplně otevřeně? No, zkus to. Hej, podle mě, co? Jakoby nechci úplně... Jakoby... Co, leze Mišulin? Ne, koukat bimbas. Co to je to? No? Není. To je bimbas. Není, to je rytinka. Co to je? Rytinka. Co? Rytinka. Viděl jsi někdy ratlíka, který chce prcat třeba ovičku? Jo. Jak mu vyjede to růžové? Jo. Tak to není žalud, to je rytinka. Jo? No, tak si tím namaš drty, to jsem docela zvědavý. Nebíle, ale já mám 14 žeber, já se tam nedostanu. Jo, 14? 14 žeber, já mám vyoperovaný meniskus. Jo, počkej. Tak úplně teď nevím, 1, 2, 3. Počítaj svoje holky. Ticho, 1, 2, 3. 3, nebíle, pak je 4. Ticho, já vím, ne? Drž hlubo! Tak necháš mi napočítat do 14? 1, 2, 3, 4, debile, 5, pak je 6, 7, pak je 8, to vypadá jako ty, 10, ne, tam ještě 9, nebudu rozebírat také důležité věci, mrdám, já jdu hrát balejbal, hej, poslouchej, ticho, já chci poslouchat Vangelis, dobré, ne, proč si mi říkáš, že vezmu basketbal, dobré, hej, tak já už nebudu, dobré, hej, Mojmír, chceš vysvětlit, furt se na to budeš ptát, furt na to budeš stačit pozornost, furt to budeš opakovat, nemůžu si v klidu poslouchat, nebudu prostě tě vnímat, dobře, já ti to popíšu. Řekni mu to celé. Tak dívej, to je taková pohádka o tom prostě, jak vznikl vesmír. Začal to Bohem. Kdy? Bohem. Kdy? To je třeba tak 14 roku zpátky. Hej, tak ti to teď řeknu, poslouchej. Jo, byl Bůh. Slyšíš mě? Nebudu ti do toho skákat a řekni to celé ty. Jo. Na počátku Adam, byl... Adam. Kdo? Adam. Logos. Adam Logos, který opět... Ne, Adam Logos, na počátku bylo Logos. Eva. Tak nevím, tak... Kde bylo, tak každý má jinou verzi vesmíru, vole. Tak počkej, já žiju ve své verzi vesmíru. Dobře, tak řekni svoji verzi a pak... Dobře, tak na počátku... Hej, tma. Tak kde jsi? Tady, basketbalový míč. Poslouchej. Proč jsi mi řekl, jdeme hrát volejbal, piče? No tak počkej, já mu to chci popsat. Jak vznikl vesmír? Na počátku bylo Logos. Logos. To Logos bylo všude, yeah. A pak jsem při... Tak co dělal? Na prvém počátku byl hlavní Thanos. Kdo? Thanos. Hej, víš, v čem hral Thanos? Hvězdné války. Jo, úplně nejvíc. Tam byl Jean-Luc Picard, úplně přišel za... Jean-Luc Picard? Ne, Jean-Luc Picard, to byl si... Na koho žádlil? Ne, Jean-Claude Van Damme, někdo jiný. Jean-Luc Picard? Tak nevím. Debile, tak kde je Jean-Luc Picard? Jean-Luc Picard? To je Francouz? To je typek, který lítal v kosmické lodi. USS Ronald Reagan. Ty budeš mluvit o nacistech, vole, tady USS? Jsi normální, vole? Ty Ronald Reagan? Ty propaguješ nacismus, debile? Sluníčko, velký třesk, co? Sluníčko, velký třesk, co? Přestaň mi říkat sluníčko, vole. Ne, tak on je ve... Tak, bo... tak počkej, vole, já už tak... jsem se v tom ztratil. Tak kam já jsi? Jdu hrát NBA. Proč? Protože chci být jak Ronaldinho. Já vím, tak poslouchej, to je jednoduché, nebudem rozebírat. Na počátku bylo Logos, pak jsem vznikl já jsem přišel na svět, tak proč je to furt rozesl? Tak co teď děláš, hej? Nevím, ještě si rozmyšlím. Dobré, Joši, tak já se postavím, protože chci říct... Víš, co mě jebe, že náš keyboardista vůbec nemá smysl pro humor, piče? Tak tentokrát výjimečně, to nebyl on? To byl Sedlaček? Ten z rodu Sedlačku? Já potřebuju na chvilku odejít. Tak nás tam necháš. Jo? Ne, protože... Mojmír už to ví? Jo. Řekneš to sám, Mojmír? Jak to je s tím vesmírem, vole? Píču. Je to tak? To je pravda? Řek to správně. Na začátku? Byla tma. Jo. Pak přišel. Osvětlovač? Rozsvítil. Elektrovody? Ano. Pak přišel. Babiš? Přesně. A spustil. Národní vlnu. A je to tady. Aha.
Můžeme jít domů. Děkuji moc. Mojmr tady může zůstat? Mojmr, ty smrdíš jak kvašená okurka, vole. Už na mě nedýchej z 20 cm, za prvé chytnu covid a do domy slezou všechny zuby, vole, z tebe. Robin, Mojmírku. Ty jsi Robina s Mojmírem? Hej, znáš Robina? Robin... Ty taky typek, ten sused z dola, víš? Víš, koho znám? Robin Williams. My spolu hrajeme úplně nejvíc, víš, co se hrajou s Robinem z dola? Ferbla! No, teď řekni tu básničku lidem, co jsi chtěl říct o té zaklaté princezně.